Největší skvost, jejíž na svém čele nádherná stavba hostí, jsou sochy temných neřestí a zářivých ctností. Napsal hraběcí dvorní básník Henk ve svém popisu jedné z perel českého baroka Braunova Kuksu. České dějiny 17. a 18. století jsou obdobím natolik složitým a nesnadno uchopitelným, že kolem něj mnozí dějepisci stále přešlapují z rozpaky a jiní ho raději pomíjejí úplně. Jiné je to s uměleckým dědictvím této epochy. Dodnes žijeme v prostoru, který pomáhali formovat a dotvářeli právě naši předkové v čase baroka. Přes všechny dějinné zvraty jsou barokní sousoší doposud poznávacím znakem českých měst. A také charakteristickou postavu světce proti reformace Jana Nepomuckého najdeme na každém druhém mostě. Baroko dokázalo splynout s touto zemí. Stalo se jedním ze symbolů našeho domova. Je někdy tak samozřejmé, že je už ani nevnímáme jako vysoké umění, tak jako si třeba neuvědomujeme barokní původ českých vánočních písní, u kterých dnes předpokládáme, že tu znějí od nepaměti. Příchod baroka do Čech si dnes mnohdy spojujeme až s pobělohorskou rekatolizací, avšak podmínky pro přijetí a rozvoj nového slohu zde existovaly již před rokem 1620. Někteří dvorní umělci Rudolfa II. Ve svých pozdních dílech zvolna opouštějí renesanční schémata a objevují nové výrazové možnosti. Nastupující protireformace učinila hlavním tématem umění náboženství a do centra uměleckého snažení postavila křesťanský chrám jako skutečný obraz království Božího na zemi. Nadoblačný svět tu však není věřícímu podán abstraktními formulemi, jakými k němu promlouvalo umění středověku. Nad barokním svatostánkem se nikoliv symbolicky, ale doslovně otevírají nebesa a jejich obyvatelé v lidské podobě sestupují mezi účastníky bohoslužby. To je ona smyslová naléhavost umění 17. a 18. století, od které se bude později klasicismus odvracet, jako od prázdné teatrality, která však moderního člověka nepřestává vzrušovat svou vroucností, a to dokonce i tam, kde původní obsah díla je už dávno zapomenut. Nejlepší práce barokního sochařství v sobě potom nesou citovou hloubku a myšlenkovou opravdovost, která dokládá naprosté souznění tvůrce a tématu.